Ahoj děti. Dnes si Matýskovu matematiku otevřeme na třetí straně, která je nadepsaná A3 a začneme prvním cvičením. Otevírám a vy už pokukujete po zadání, které samostatně čtete. No a já pro kontrolu čtu ještě jednou. Počítej sloupce a napiš. Tak počítat sloupce, to budu asi v téhle velikánské stavbě, na kterou nám Matýsek ukazuje. Tak, vemu to tady od začátku. Jsou tady krychličky, tak ty sloupce. Jedna krychlička, praporek s jedničkou. Druhý sloupec, dvě krychličky, praporek s dvojkou. Teď je to tady všechno napsané. Jo, tak já to tady překontroluju. Tady je Šestka, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest krychliček, tak co s tím? Jo a tady je a napiš, tak to tady pokračuje to cvičení tady vpravo. Praporex s jedenáckou rovná se deset modrých krychliček a kolik ještě bílých krychliček. Aha, tak to bych měl dopočítat. Já si tady oddělím takhle čárou ty modré krychličky, protože jich je tady vždycky 10. Takže já když chci 11, tak na těch deset do sloupečku ještě do komína postavím jednu bílou. Takže jedenáct je 10 modrých a k tomu jedna bílá. Aha, tak teď už vím, o co jde, protože tady mám počítat 12, 13, 14, 15, 10 a kolik ještě chybí do tohohle čísla. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano. Takže přerušte video a dokončete to sami. Za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, to nebylo nic těžkého, že jo. Takže tohle jsme měli, tak 11, 10 a 1, to máme tady. Když jste počítali 12, tak to bylo 10 a 1, 2 bílé, rychličky, 13, 10 a k tomu 3 bílé, 14, 10 plus 4. A 15, 10 plus 5. Podíváme se do řešení. Já si myslím, že jsme se nespletli. A taky, že ne. 11 rovná se 10 plus 1, 12, 10 plus 2, 13, 10 plus 3, 14, 10 plus 4, 15, 10 plus 5. Výborně, že bychom začali umět počítat do 15.